Již po osmé se předávaly ceny města Havlíčkův Brod. V KD Ostrov převzali ocenění osobnosti ze sportovního a kulturního života. Více hned v první reportáži radničního okénka. Až do neděle můžete zavítat do velkého sálu KD Ostrov na výstavu 180 let brodského ochotnického divadla. Součástí výstavy jsou fotografie, kostýmy, rekvizity, kroniky a plakáty. Výstavu doprovází přehlídka výtvarných prací žáků škol. Přístavba budovy bývalé brodské obchodní akademie bude letos zbourána. Budova je již několik let prázdná a je ve špatném stavu. Stará budova akademie bude sloužit pro sociální účely. A tým brodských fotbalistů zavítal na trávník vedoucího týmu divize Tasovic. I přes řadu šancí se podařilo vstřelit jen jednu branku, která na konci přinesla remízu a jeden bod. Úspěšně si vedli brodští Hroši v juniorské softballové extralize. V sobotu přivezli z Mostu dvě výhry, když zvítězili 4-0 a 6-0 a v neděli deklasovali také Kotlářku Praha výhrami 29-0 a 21-0. Dobrý den, první květnové vysílání s pořadovým číslem 559. Vítejte u jeho sledování. Nejlepší osobnosti z oblasti kultury a sportu se sešly v pondělí 2. května v kinosále Kulturního domu Ostrov. Havlíčkobrodská radnice je tady ocenila sportovními a kulturními cenami za rok 2015. Sportovní ceny předala radnice ve čtyřech kategoriích. Nejlepším trenérem se stal Robert Mrkvička, který se dlouhodobě věnoval trénování aerobiku. Bylo to pro mě velké překvapení, každopádně děkuji za nominaci a děkuji za ty hlasy, které jsem dostal, že jsem toho trenéra vyhrál. Cenu pro nejlepšího sportovce za rok 2015 si odnesl zápasník Libor Milichovský. Jeho největším úspěchem byl loňský titul mistra České republiky v kategorii do 59 kg. Jako moc si to ocením, jako by těle těch vlastně, že jsem vyhrál vlastně už dál, jako by toho sportovce, jako by toho jako by v mužích, dalo by se říct, jak to mám já takhle rozdělený. A hodně mě to překvapilo a jsem za to moc rád. Teďka to jdu oslavit. Kategorii sportovců do 18 let opanovala mladý taneční pár Filip Přibyl a Veronika Němcová. Ti zazářili na mistrovství České republiky svazu učitelů tance, kde v loňském roce obsadili 4. místo. Filipku, čekal jsi tohleto ocenění? Nečekal. Překvapilo tě? Překvapilo mě to a jsem rád za to. Vůbec jsem to nečekala a hrozně mě to potěšilo. A budete se snažit, abyste třeba byli oceněný i v některých dalších letech? Kde to už jsme tady viděli, že byl Libor Milichovský oceněný třikrát? Určitě se o to budeme snažit. Budeme rádi, když tady zase vyhrajeme nějakou cenu. Nejlepším sportovním kolektivem se stal pár, který cvičí sportovní aerobik, Marek Šotola a Adéla Ješková. Je pravda, že jsem ho nečekala, ale teď jsem ráda, že jsem ho získala a že jsem tady mohla dneska s vámi večer být. Vůbec jsem to nečekal, myslím si, že v Brodě je spousta nadaných sportovců, co se týče kolektivu. A je to pro nás obrovská čest, že tady s vámi můžeme být. No. Slavnostní vyhlášení doprovodil sportovní program, ve kterém svůj předvedli právě mistři světa ve sportovním aerobiku. Titul získali také v loňském roce. Druhou část večera ovládly kulturní ceny města za rok 2015, vyhlašované ve třech kategoriích. Nejlepší kulturní osobností do 18 let se stala nadaná klavíristka Tereza Kotlasová. Tak užila jsem si ho moc, ať už to bylo ty všechny vystupování, nebo nakonec si přes mou nervozitu to moje ocenění, i ten sbor na konci, bylo to úžasný. A na svý ocenění, já si myslím, že jak říkal pan Mrkvička, že trenéři jsou hodně důležití, tak to si myslím, že úplně to samý platí o kantorech a učitelích v uměleckém směru, že vlastně kdyby nás od malička nevychovávali, nenutili nás cvičit dál a těžší věci, takže bychom vůbec nemohli být na tom místě, kde jsem. A díky svý paní učitelce Miluši Vokáčové si myslím, že bych to nikdy takhle nedotáhla až právě na tohle to ocenění. A jsem za něj moc ráda. Za kulturní přínos městu byli oceněni pánové Vladimír Kunc a Miloš Tajovský, kteří jsou autory dvou dílů knihy Zmizelý Brod. Ne, tak samozřejmě nečekal. Čekal jsem to, až když jsme seděli v první řadě, tak jsem si říkal, že to něco naznačuje, ale jinak jsem to nečekal samozřejmě. Překvapilo vás? Překvapilo, no. Jsem moc rád, no.
Já si myslím, že to všechno klaplo úplně perfektně, jako díky, musím poděkovat pořadatelům. A byli jsme příjemně překvapeni skutečně atmosférou i umělecký výkony i sportovní výkony. Jo. Já si myslím, že to je moc pěkně udělaný. Já jsem teda na ty předchozí nebyl, ani jsem se nebyl nikdy podívat, jako, a myslím si, že je to moc hezky. Myslím si, že tady mohlo být trochu víc lidí, no, ještě, že by se do toho kina to vešlo. No. Jinak je to pěkně udělat, i ty vystoupení byly úžasné. Hlavně teda mě teda zaujaly ty děti na konci zpívající z té základní školy, byly úžasné moderní písničky a krásně zpívaly. Poslední vyhlašovanou kategorií byl dlouhodobý kulturní přínos městu. V té nejlépe obstál historik umění a spisovatel Jiří Šerých. Mě na tom nejvíc potěšilo to nádherný mládí, co tady defilovalo, a že tolik talentů má to město. Já holcem jsem evidentně byl senior, takže zvlášť se závistí jsem koukal na to mládí, krásný a nesmírně nabitý energií. A pane starosto, jak vnímáte tradici udělování cen města Havlíčkův Brod? Tak já se musím přiznat, že jsem spokojený a pevně věřím, že byli i spokojení ti, kteří byli nominovaní a poté i ocenění, protože si to určitě zaslouží. Zaslouží si to za to, co dělají pro město Havlíčkův Brod a jak město Havlíčkův Brod reprezentují. Jak se vám líbil dnešní podvečer? Byl slavnostní, byl velmi příjemný a věřím, že i další ročníky, které určitě budou, takže budou zrovna takové a už se těším na další ročník, kde budou nominovány další osobnosti a věříme, že se poděkování dostane dalším významným osobnostem města Havlíčkův Brod. A dlouho plánované dopravní omezení na hlavní světelné křižovatce na mostu u hotelu Slunce začne 16. května. Skončit by pak mělo 30. září. Největším investorem stavby je Kraj Vysočina a podílet se na ní ale bude také město Havlíčkův Brod a ředitelství silnic a dálnic. A v následujícím příspěvku vás seznámíme s objízdnými trasami. Tato akce je pro nás z hlediska dopravního značení rozdělena na dvě stavby. Prvním je úplná uzavírka mostu číslo 150/025. Kde místní dopravu a zásobování řešíme pomocí objízdné trasy přes ulici Lidickou, Jihlavskou, Průmyslovou, Havířskou a Nádražní. Tato komunikace nebo tato objízdná trasa je obousměrná a je vedena pouze pro zásobování a vozidla do 7,5 tun. Druhá objízdná trasa, která je pro transitní provoz, nazveme-li to takto, a je to pro vozidla, která jedou od Kolína, Jihlavy nebo od Světlé nad Sázavou ve směru do Žďáru nad Sázavou, vedou po ulici Masarykova, u Cihláře a ulici Žižkovou. Tato objízdná trasa je taktéž obousměrná. Druhý stavební objekt, nebo pro nás druhý stavební objekt z hlediska dopravního značení je omezení na silnici 1/38, která bude rozdělena do dvou fází, z nichž první fáze je řízena ve stylu 1+2, což znamená, že vozidla, která přijíždějí od Jihlavy ve směru na Kolín, pojedou jedním jízdním pruhem, ostatní vozidla ve směru Kolín-Jihlava pojedou ve stávající trase ve dvou jízdních pruzích. Při tomto dopravním omezení lze počítat s drobnými kolonami v místech stavebních prací, s tím, že společnost IDS Olomouc navázala kontakt se společností AŽD v rámci úpravy signálních plánů. Tím by se měla zprůjezdnit křižovatka silnice 2/150 a 1/38 tak, aby se zde netvořily dlouhé kolony. V době opravy mostu bude omezen i průchod pro pěší. Trasa pro pěší povede od Humpolce po ulici Masarykova, podchodem pod ulicí Masarykova a dále po Kalinově nábřeží. Opět obousměrná obchůzí objízdná trasa. A v poslední fázi ve směru od Kolína pro pěší se opět použije podchodu pod ulicí Masarykovou a Kalinovým nábřežím. Všechny informace o dopravním omezení i situační plánky najdete na titulní stránce městského webu www.muhb.cz. Pod odkazem aktuální informace k uzavírce mostu přes Žabinec na hlavní světelné křižovatce.
V depozitáři Muzea Vysočiny v Havlíčkově Brodě se po dlouhá léta skrýval unikátní poklad a pracovníci muzea ho objevili při digitalizaci sbírek. Jde o historickou divadelní oponu o rozměrech 7x4 metry, na které je namalován vůbec největší obraz někdejšího německého Brodu. V roce 1951, když se bourala solnice, původní vlastně divadlo brodské, tak byla opona snesena a uložena u nás v muzeu v depozitáři. Byla vlastně smotaná, protože vlastně v rámu bychom to vůbec nedokázali umístit v depozitáři. No a samozřejmě tím podnětem, jak tu oponu vystavit a vůbec ji vlastně znovu po letech vynést na veřejnost, tak samozřejmě byla výstava ke 180 letům Brodského divadla. Oponu si tak veřejnost mohla prohlédnout pouze při vernisáži této výstavy v neděli 1. května na sále kulturního domu. Zároveň s oponou s motivem německého Brodu byla vystavena i opona Ochotnického divadla z Lipnice nad Sázavou. Nález těchto opon je skutečně unikátním, protože historie těch opon sahá do druhé poloviny 19. století a v podstatě v této době vrcholí tak nějak sběr podkladů pro vydání druhé knihy malovaných opon. Takže já jsem tady z Vysočiny, z Klibislavy, takže se snažím pomocí tady kamarádů, známých a přátel iniciovat nálezy. Jsou to skutečně nádherné věci, protože opona tady Havlíčko-Brodská je v podstatě už nejstarší dochovaný pohled na město jako takové. Skutečně jsou tam zachyceny věci, které už by nikdo nikdy asi nedohledal z jiných zdrojů, pohledů nebo dalších tedy pramenů historických, takže zachycená sakrální stavby kostelu, prostě nádhera, stálo by za to najít v Havlíčkově Brodě prostor, kde by se takováhle opona po restaurování mohla natrvalo umístit, protože myslím si, že to bude jeden z nejstarších artefaktů tady, který vůbec Havlíčkův Brod asi má. Byla namalována v roce 1885 nebo 1886 a kolegové vlastně i z A divadla tvrdí, že je to pravděpodobně třetí opona, poslední opona Brodského divadla. Předtím existovaly pravděpodobně další dvě, které se ale nedochovaly. Podle údajů brodských historiků je autorem akademický malíř Gustav Kubeš z Prahy, který ji vytvořil nejspíše roku 1886 podle fotografie z roku 1885, zachycující německý Brod z Jihlavské ulice nad tehdejším železničním přejezdem. Muzeum postupně fotografuje své sbírky a při příležitosti výstavy o Brodském divadle zdokumentovali i tyto opony. Blíží se svátek 8. května, kdy už tradičně Havlíčkův Brod ožívá trhem řemesel. Několik posledních květnových trhů proběhlo v parku Budoucnost a nejinak tomu bude i letos. Na letošním jarním trhu, který opět bude v parku Budoucnost a ponese se v duchu country, se objeví spousta zajímavých věcí pro starší populaci, tak třeba americký písničkář Jimmy Bosman, pro mladší generaci se v části parku Chotěborská objeví ruské kolo, nebo nad trávníkem na laně zatančí vzdušné akrobatky. Dál se v Šupichově altánu tak jako každoročně objeví spolkařský swing a všechny kompletní informace k programu najdete na webu města, na titulní stránce v pravé části je složka Nepřehlédněte, anebo na plakátovacích plochách. Trh bude probíhat tak jako každoročně od 8 do 16 hodin a začíná vlastně u AZ centra u bývalé ZŠ Rubešova až k silnici Chotěborská. Čas určený pro dnešní vysílání je u konce. Mějte se hezky a užívejte si slunečného jarního počasí. Naschledanou.